Tak, teď jsme v Plňovanech. Můžeš tady mi říct, začínáme. Můžeš mi říct, jak jsme se tady ocitli? Nastoupili jsme ve Vranově do vlaku. Tady jsme vystoupili. Jo, určitě. Teď jsme to takhle obešli tady. A my jsme se dostali na druhou stranu a začíná naše cesta. Tak tomu nevěř. Pěkně kecáš. Nekecám. Chtěla jsem to tady dát zdokumentovat, aby jsme měli důkaz. Pěšci jsou v háji. Jak se ti líbí? Nechci mě být. Jsi. Tak je to zase jinak, než mi se dohodl. Jako vždycky. Jako vždycky. Takže už bys na to měla být teoreticky připravená. Já prostě, když se s někým na něčem domluvím, tak to tak je. A dodržím to.